Zdravím vás, já jsem Filip ze studia Filip Řezníček & Friends a dneska jsem tady, abych vám odpověděl na některé často kladené otázky a taky abych vám trošku poodkryl to, jak pracujeme a na čem si zakládáme. Co když potřebuji něco nad rámec služeb na webu? Napište nebo zavolejte, popište nám své přání a od toho bychom se odrazili k možné spolupráci. Nemůžeme vám nic slíbit, ale naše zkušenosti a schopnosti jsou velmi široké. A já věřím, že se dokážeme postarat o vizuální stránku vašeho projektu. Mám tajnou zakázku. Tajemství je velmi vzrušující. Rádi s váma podepíšeme NDAčka, dohody o mlčenlivosti a přizpůsobíme celý proces, jako například předávání fotografií, tak, abychom neohrozili váš projekt. Není mi jasné, co vše je součástí balíčku nebo služby. Zeptejte se na cokoliv byste chtěli vědět a my vám přesně řekneme, co od našich balíčků a služeb čekat, jak standardně probíhá celý kreativní proces, kolik by to stálo a jaké budou výstupy. Na to si s váma moc rád udělám čas. Jiný fotograf mi nabídl totéž za míň. To vám upřímně a bez ironie přeju. V takové situaci vás poprosím o kontakt na toho fotografa. Rád si totiž ověřím, jestli naše ceny odpovídají úrovni focení, servisu a komunikačnímu standardu, který jsme si nastavili pro sebe a tým. Je vaše cena férová? Ceny máme nastavené tak, aby se k nám mohli naši klienti vracet a nemuseli si na to brát hypotéky. Zároveň nám naše ceny dovolují se v našem řemesle stále posouvat a zlepšovat, abychom i pro vás mohli odvádět mnohem lepší práci. Je to velmi náročný balanční akt. Chceme být naprosto nápomocní a transparentní vůči našim klientům, takže jestli vás zajímá cokoliv ohledně naší cenotvorby, rád se na to s vámi podívám.